30. ledna 1933. Adolf Hitler je jmenován do funkce německého kancléře a pro německou demokracii to znamená její konec. Nacisté, vedení rasistickými a autoritářskými ideami, omezují základní svobody a usilují o vytvoření společenství, které by sjednotilo všechny sociální vrstvy a regiony Německa pod jedním vůdcem. Třetí říše se rychle stává policejním státem, kde jsou jednotlivci svévolně zatýkáni a vězněni. Nacisté účinně využívají propagandu, aby získali podporu milionů Němců a usnadnili tak pronásledování, válku a nakonec i genocidu. Nicméně není mnoho Němců, kteří by věděli, že je jejich vůdce sexuální deviant, který měl dlouhodobý zvrácený vztah se svou neteří, která za to zaplatila vlastním životem. Její jméno je Geli Raubal. Angela Maria Raubal, nazývaná Geli, se narodila 4. června 1908 v Linci, který byl tehdy součástí Rakouska-Uherska. Její otec Leo Raubal byl daňový úředník a matka Angela byla polorodou sestrou Adolfa Hitlera. Geli měla dva sourozence, Lea, který byl o 2 roky starší, a Elfriede, která byla o 2 roky mladší než ona. Když byly Geli pouhé 2 roky, zemřel jí ve věku 31 let otec. Rodina se přestěhovala do Vídně, kde během první světové války pracovala její matka Angela jako kuchařka v Židovském akademickém institutu. Její matka byla vysoká, rázná a energická žena a s obuškem v ruce důsledně bránila židovské studenty před útoky tzv. Árijských spolužáků. O několik let později Geli studovala střední školu v Linci, kde v roce 1927 ukončila studium jako jedna z prvních dívek. O 4 roky dříve, v roce 1923, byl Adolf Hitler jmenován jejím opatrovníkem. Poprvé se s ním ale setkala až v roce 1924 při návštěvě věznice v Landsbergu, kde si odpykával trest za účast v pivním puči, který se odehrál 8. a 9. listopadu 1923 v Mnichově, kdy Adolf Hitler a nacistická strana vedli koaliční skupinu při pokusu o svržení německé vlády. Právě v bavorské věznici Landsberg začal Hitler pracovat na svém autobiografickém manifestu Mein Kampf, tedy Můj boj, kde vyložil své přesvědčení, politické názory a plány pro Německo. Geli a její sestra Elfriede šli s matkou, když se v roce 1925 stala Hitlerovou hospodyní. Geli bylo tenkrát 17 let a se svým strýcem Adolfem Hitlerem, který byl o 19 let starší, byla následujících 6 let v úzkém kontaktu. Hitler si Geli, která byla popisována jako neobyčejná kráska, okamžitě zamiloval a od okamžiku jejího příjezdu jí nespustil z očí. V roce 1927 začala Geli studovat medicínu na Mnichovské univerzitě Ludvíka Maximiliána a nastěhovala se do internátu nedaleko Hitlerova bytu. Krátce po nástupu však studium medicíny přerušila, protože se chtěla stát zpěvačkou a Hitler jí financoval hodiny zpěvu. Po 2 letech vedení domácnosti požádal Hitler svou sestru Angelu, aby se přestěhovala do jeho většího domova v Bavorských Alpách. Pro Geli však měl jiný plán a požádal jí, aby zůstala a žila s ním v jeho mnichovském bytě. Geli souhlasila a po několik následujících let byli v bytě z 9 pokoji na Prinzregentenplatz 16 nedaleko Mnichovské opery jen ona a Hitler. Ponechali si oddělené ložnice, které se však nacházely na stejném patře. V této době se Geli dostala do Hitlerova nejbližšího okruhu lidí a začala se stýkat s mnoha jeho přáteli a spolupracovníky. Pár spolu trávil stále více času a někteří straničtí funkcionáři začali vůdce nacistické strany kritizovat, že tráví příliš mnoho času se svou neteří a zanedbává politické záležitosti. Hitlera jeho neteř velmi přitahovala a Geli mu jeho náklonost alespoň částečně oplácela. Mnozí, kdo dvojici znali, tvrdili, že je neustále obklopoval pocit žárlivosti. Hitler žárlil na Gelinu krásu a na muže s nimiž flirtovala a Geli žárlila na Evu Braun, mladou modelku, zaměstnávanou Hitlerovým fotografem, která jejího charismatického strýce zbožňovala. Hitler byl v té době jedním z nejvyšších politických vůdců Německa a vůči Geli se choval majetnicky a stále dominantněji a přísně hlídal její osobní život.
Kontroloval její společenský život, diktoval jí, s kým a kdy se smí stýkat, a zabránil jí, aby se přihlásila na hudební školu ve Vídni. V prosinci 1927 Emil Morris, spoluzakladatel SS a Hitlerův šofér, informoval svého šéfa o svém záměru si Geli vzít. Když to Hitler slyšel, byl tak rozzuřený, že Morrise propustil ze služby a Geli přinutil vztah ukončit. Po tomto incidentu jí Hitler nedovolil, aby si znovu volně vyšla s přáteli, a dbal na to, aby byl on sám nebo někdo, komu důvěřoval, vždy po Gelijně boku, ať už šlo o doprovod na nákupy do kina nebo do opery. Otto Strasser, významná osobnost počátků nacistické strany, později vzpomínal, že mu Geli během rozhovoru v roce 1931 řekla, že po ní Hitler chtěl, aby dělala jednoduše nechutné věci. Dodal, že Geli měla plné zuby strýcovi nesmírné majetnické žárlivosti na ní a stěžovala si, že byla vystavena sexuálním perverznostem pro Hitlerovo uspokojení. Strasser vylíčil, jak mu uplakaná Geli vyprávěla, že když přišla noc, Hitler ji donutil svléknout se a požadoval věci, které se jí nesmírně hnusily. Ne všichni však považovali Geli za oběť vydanou na milost a nemilost svému mocnému strýci. Ernst Hanfstengl, blízký spolupracovník Adolfa Hitlera v raných letech nacistické strany, považoval Geli za vypočítavou oportunistku, která Hitlerem manipulovala. Podle Hanfstengla Hitlera navzdory jeho posedlosti podváděla s blízkými členy jeho okolí. Henriette von Schirach, dcera Heinricha Hoffmanna, Hitlerova osobního fotografa, a manželka Baldura von Schiracha, který působil jako vedoucí Hitlerjugend, popsala Geli jako vulgární, provokativní a poněkud konfrontační, ale pro Hitlera měla neodolatelný šarm a jeho neteř toho dokázala využít. Kvůli Hitlerově majetnické a kontrolující povaze se dvojice neustále hádala. Jednou, 18. září 1931, mezi nimi došlo k prudké výměně názorů, protože Hitler odmítl povolit Geli cestu do Vídně. Toho večera odjel Adolf Hitler na schůzi do Norimberku a bylo to naposledy, co svou milovanou neteř viděl. Geli Raubal bylo 23 let, když její tělo v sobotu 19. září 1931 ráno našel na podlaze jejího pokoje manžel Hitlerovy hospodyně Georg Winterler. Geli údajně spáchala sebevraždu, zastřelila se pistolí svého strýce. V médiích se okamžitě začaly šířit zvěsti o fyzickém týrání, možném sexuálním vztahu, zamilovanosti Raubal do strýce a dokonce o vraždě. Socialistické noviny Münchener Post, známé svou desetiletou kampaní proti Adolfu Hitlerovi a nacistické straně před jejich nástupem k moci, dokonce uvedly, že mrtvá žena měla zlomený nos. Geli však nebyla jedinou ženou, která měla intimní vztah s Hitlerem a následně spáchala sebevraždu. Kromě Geli se v roce 1928 pokusila oběsit i Mimi Reiter, v roce 1932 a znovu v roce 1935 se o sebevraždu pokusila Eva Braun, ale asi nejdramatičtější byla záhadná smrt berlínské filmové herečky Renate Müller. Podle německého exilového režiséra Adolfa Zeislera se mu Müller přiznala, že s Hitlerem prožila katastrofální sex na jednu noc, při němž se německý kancléř svíjel na podlaze a prosil jí, aby ukojila jeho zvrhlý sexuální chtíč. Krátce poté, co to Zeislerovi prozradila, Renate Müller vypadla z okna pokoje v horním patře berlínského hotelu a její smrt byla označena za sebevraždu. Ze sedmi žen, které měly mít s Hitlerem intimní vztah, jich celkem šest spáchalo sebevraždu nebo se o ní reálně pokusilo. Po smrti Geli nebyla provedena pitva a o několik desetiletí později, v roce 1985, byla žádost o exhumaci, která měla objasnit přesnou příčinu smrti, úřady zamítnuta. Hitler do protokolu uvedl, že jeho neteř chtěla vystupovat jako zpěvačka, ale nedokázala čelit tomu tlaku. Její bratr Leo, který byl jen týden předtím z Geli na túře v horách, však vypověděl, že si žádných známek sebevražedného chování nevšiml. Podle nacistického vůdce Rudolfa Hesse, který byl poslem zpráv o Gelijně smrti, byl Hitler zničený a upadl do hluboké deprese. Uchýlil se do domu na břehu jezera Tegernsee v jižním Německu.
Geli byla pohřbena na vídeňském ústředním hřbitově 23. září 1931 a Hitler se pohřbu ani nezúčastnil. Hrob navštívil o 3 dny později se zvláštním povolením rakouské vlády, neboť od pivního puče v roce 1923 mu byl vstup do rodného Rakouska zakázán. Hitler uchovával pokoj potřísněný krví Geli jako její svatyni a 2x ročně ho plnil květinami na památku jejího narození a smrti. Smrt Geli Raubal zůstává jedním z nejtemnějších bodů Hitlerova osobního života. Později přátelům řekl, že Geli byla jedinou ženou, kterou v životě miloval a že se s ní chtěl oženit. 30. ledna 1933 jmenoval německý prezident Paul von Hindenburg Adolfa Hitlera do funkce německého kancléře. 1. září 1939 zahájil německou invazí do Polska 2. světovou válku, nejsmrtonosnější konflikt v dějinách lidstva. Do konce 2. světové války nacistický německý režim, jeho spojenci a kolaboranti vyvraždili 6 milionů evropských Židů. Angela po smrti své dcery Geli nadále pro svého bratra Adolfa Hitlera pracovala, ale s Hitlerovým vztahem s Evou Braun zásadně nesouhlasila. Proto nakonec Berchtesgaden opustila a přestěhovala se do Drážďan. Na jaře 1945, po zničení města při rozsáhlém náletu 13. a 14. února, Adolf Hitler Angelu z Drážďan přestěhoval zpět do Berchtesgadenu v jihovýchodním Německu, aby se vyhnul jejímu zajetí Sověty. Adolf měl o inteligenci obou svých sester nevalné mínění a nazýval je hloupými husami. Přesto o něm Angela i po válce mluvila velmi pochvalně a tvrdila, že ani ona, ani její bratr o holokaustu nic nevěděli. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.